Tady kurák za tou mukomurkou odsudí hlavu, jak tam má to. Mukomurka má. No ne, tak předvádějí ty masky jako vy, ne? No tak to vůbec nevím doma, nejde se budu ptát. Ten čern, ta noha. Vidíte to zase tak? No, víte, na vodu nemám vodu, no tak když jsme takhle na poslední chvíli, tak já myslím, že... No ne.